Hello, my name is Tanya, and I'm English teacher in Euphrat Language School. Did you know that English is the first international language and you need it practically everywhere? A co vy a vaše angličtina? Už se učíte, nebo se na ní teprve chystáte? Co byste řekli tomu učit se angličtinu a zároveň se přitom bavit? A to doslova, protože v našich hodinách se zaměřujeme na konverzaci a praktické využití jazyka. Máme lekce pro děti a teenagery, navržené tak, aby si zamilovali angličtinu přes témata, která je baví. Vyzkoušejte první online lekci zdarma. You will see that English is a lot of fun.